20letý do prvního kola. 77 kg vážící borec, který nastupuje do svého prvního zápasu a proti němu domácí Martin El Matador Heller. Z Poděbrad taky 30 let pod trenérem Lukášem Blaškem. Tak uvidíme poslední instrukce od rozhodčího tohoto zápasu, kterým je opět Václav Přibyl, a můžeme se těšit na další profesionální zápas podle pravidel GCF. To znamená, že opakuji, omezený čas místo 3x5 minut, 3x3 minuty. Tak, here we go, jdeme do toho. Martin Heller zatím začal ten zápas aktivně. Podařilo se mu opět souboj přenést. Podařilo se mu ten souboj krásným způsobem přenést na zem. A teď si pomaličku bude zpracovávat svého soupeře. Trošičku vysoko, měl by se pokusit se dostat trochu níž, ale dobře, krásně tam zabral ruku. A tohle je technika, kterou snad okoukal u nás Pentagymu. Tak, uvidíme, krásně si tam pracuje. Vidíme, že absolutně eliminoval svého soupeře. A už pouze bude trefovat jeho spotky. Nebál bych se teď právě čas použít ty lokty na tělo a už je tam technika na ruku a je toho vyřešeno. Výborně, domácí Martin Heller, krásný, přesvědčivý výkon. Jeho soupeř je samozřejmě ze zápasu a z průběhu zápasu trochu zklamaný. Teď se koukám do svých poznámek a tady se dočítám, že Martin Heller je 14. mistrem Evropy ve sportovním jiu-jitsu, to znamená, že to je velmi... Poprosím, aby do oktagonu přišel cenu předat za společnost Střechy Michal Sixta, pan Michal Sixta. Tak. Poprosím i oba dva borce do středu oktagonu. Václav Přibyl nám vyhlásí vítězem. Dámy a pánové, vítězem v prvním kole se jasně stává roh červený Martin El Matador Heller. V rohu modrém Jan Janke trénuje pod hlavičkou KBC Příbram MMA 19 let. 77,7 kg, 183 cm. Fighterská profesionální bilance, 3 zápasy, všechny 3 vítězné. Trenérem je Ladislav Erdely. Dámy a pánové, roh modrý, Jan Janka! V rohu červeném Ondřej Onínek Petrášek trénuje pod hlavičkou MMA Poděbrady, 24 let, včera na váze 77,5 kg, 178 cm. Co se týká profesionální fighterské bilance, 2 zápasy a oba dva vítězné. Trenéry Lukáš Blažek, Tomáš Čerich. Dámy a pánové, roh červený, Ondřej Onínek. Před námi první kolo fightu minus 77 kg, opět na 3x3 minuty. Nutná představovačka je za námi, jdeme do prvního kola. Já se musím smát, když vidím Ondru Petráška, to musí být fajn potkat bráchy Petrášky na koupáku někde. No, rozhodně nebudeš tak krásný. Tady v těch Poděbradech má nějakou speciální vodu, nebo já tomu nerozumím. No, Poděbradku, rozhodně. Poděbradku, takže jdeme na to. Jdeme na to. Bo dvou čtyř zkušenosti mají. Ano. Já se pamatuju Jana Janku, někde jsem ho pískal, že je dobrý v postoji. Ondra Petrášek je rozhodně silný na zemi. Určitě. Taky si proto hledá. Ano, už je vidět, jak ustál ten pokus od takedown, jak má silný nohy. Je na těle, vidíte, se drží. Drží se soupeře Jana Janky jak klíště. Ano. A teď si myslím, ano, síla, krásně. Ale perfektně Janka vládnul, postavil se nahoru. Hned, pracoval, nezůstával a je vidět. Akorát se musí snažit dostat ty ruce dovnitř, vrchem to nepůjde. Tak už se o to pokouší a je hodně dobře chycený. Výborně. A výborný strk, který
zafungoval, že rovnou jsme ve vítězní pozici. Ondra teď právě bude jeho práce si ho pomalinku zpracovávat svého soupeře, nikam nespěchat. Honza Janka nechal ty ruce prostě jít hodně dolů, ano. A tím přesně ztratil to těžiště, ale teď perfektně. Ale výborně, perfektně síla, otočil, hrubá ne? Síla, výborně. Myslím si, technicky dobře zvládnutý, teď pracuje na... Pozor, Honza, maká dobře na Ondrovi. A musíme se zvedat, ano, tak, výborně tak. Se Ondra zvednul a zase teď dál. Velice dobře. Tohle to se počítá, tohle to se počítá. Znova si nechal úplně zadarmo. A teď už to bude jeho parketa, předpokládám. Krásně si vzal záda, který mu velmi špatně to chytit hlavu, je tam škrcení, čistý škrcení. Tam už je to asi hotový. Je to tam. Hala se rozsypává. Hala bouří. Tak první Petrášek to má za sebou vítězně. Ano. Prdeláč je tam. Tohle fajtu minus 77 kg. Poprosím oba dva borce na střed ringu. Jít na tělo, na zem. Dámy a pánové, vítězem. Jak to funguje? V prvním kole v čase 1.37 na Rio Naked Choke se stává Rok Červený Ondřej Oniek Petrášek. Teď už jsou úsměvy, Ondra září. Velmi skromný, sympatický zápasník. Teď bude takovou fighterskou jako radu do života, že není důležitý vyhrát, ale prostě dobře u toho vypadá. Ano, přesně tak. Ne, tady se ukazuje zase, vlastně, čím jde vyšší zápas večera, tak tím větší zkušenost těch borců a... Tady už se chyby prostě trestá. Jaká byla taktika? Tady se netoleruje, že se nemenší chyba. Tak držet rychlej pohyb, snažit se boxovat na vzdálenost přední rukou a držet se odál od těla, protože Ondra je hodně silnej. Dnes jsme nastudovaný ho, bohužel to nevyšlo, ale to se v tomhle sportu stává. Vím, že když jsme... Ano, potlesk! Vím, že když jsme se bavili v loňském roce na GC 2015, tak si vyhrál v prvním kole, teď myslím, že to bylo nad Jirkou Novákem, a když jsem se tě ptal, proč tak rychle, tak si řekl, že se ti chtělo čůrat. Bylo dneska i něco za tímhletím? Možná jo, protože jsem šel před zápasem fakt na záchod. Možná jsem se to měl nechat sám. Tak jo, dámy a pánové, Jan Janka! Potlesk! Určitě máš nějaký vzor, sedí tady dneska s náma? Tak asi největší vzor je můj brácha, samozřejmě Jirka je taky skvělý zápasník, takže jo. Teď jsme ti nerozuměli, brácha a? A Jirka samozřejmě jednička česká. Potlesk, Jirka Denise Procházka. Včera jsme se na vážení bavili o tom, jaký bude samozřejmě game plan. Ty jsi mi tvrdil, že víš, že samozřejmě soupeř je spíš postojář, že to bude chtít na zem, to se splnilo. No, chvilku jsem si chtěl šťouchnout a pak jsem si to rozmyslel a radši jsem šel na zem. Takže na zemi jsi čistější. Asi zatím, jo. Dámy a pánové, vítěz tohohle fajtu! No a pojďme na další zápas, tentokrát minus 84 kilo. Bude to pro změnu na 3x5 minut. Pod pravidly GCF, dámy a pánové, v rohu modrém se vám představí Miroslav Hladký. Takže Miroslav Hladký do modrého rohu, to znamená, že první zápas na 3x5 minut, plný UFC pravidla, to znamená kolena, lokty na palici.
Roh modrý už máme, pojďme taky přivítat roh červený, ve kterém se vám představí Adam Ronin Kneipl! Tak a máme tady soupeře Miroslava Hladkého, Adama Ronina Kneipla. Tento 30-letý borec za náma šel z Pardubic. Včera na váze 83,7 kg, 192 cm. Pojďme si představit opět trošičku blíže oba dva fightery. Roh modrý, Miroslav Hladký, trénuje pod hlavičkou Wolf Pride Gym. Žilina, 19 let, 84,4 kilo, 189 cm. Fighterská profesionální bilance, 3 vítězství, 1 porážka. Trenérem je Tomáš Bolo. Dámy a pánové, roh modrý, Miroslav Hladký! Roh červený, Adam Ronin Kneipl, trénuje pod hlavičkou 3F Gym MMA Pardubice. 30 let, 83,7 kilo, 192 cm. Fighterská profesionální bilance, 2 zápasy, oba dva samozřejmě porážkou skončili. Trenérem je Slavojmir Bedmář a Pavel Krejčí. Dámy a pánové, roh červený, Adam Ronin Kneipl! Před námi první kolo tohoto zápasu 3x5 minut. Vážení diváci, představení máme za sebou, pojďme na to, pojďme do boje. Pojďme se nechat překvapit, co nám zápasníci předvedou. V červeném rohu Adam Kneipl, domácí borec, a Miroslav Hladký v rohu modrém, borec Žiliny. Takže poslední pro pořádek. Ano, pro poslední instrukce. A tento zápas je první zápas, který je vypsaný na 3x5 minut, to znamená, už podle plných pravidel UFC můžeme vidět i lokty v tomto zápase. Tak jdeme na to. Tak Miroslav se pokusil jí po takedownu, řekl bych, naivně. Přes celý oktagon doslova. Práce na pletivu, tady jsme viděli Stomp, který se pokusil. Adam. Technika, která není moc používaná, ale hodně efektivní. Strašně bolí, musím říct. Právě zrovna při těch pozicích u pletiva to rozhodí rovnováhu toho borce, které je přesně vidět, o tom Česi mluvil, že oba borci už to znají, tohleto, že ta rotace toho těla to úplně otočí. Tady měli taky názor fanouška. Velkýho fandu. Takže docela taktická bitva. Vidíme, jak dlouho to bude bavit ringovýho rozhodčího. Co si pamatuju, Vaška ze zápasu, tak moc dlouho to bavit nebude. Jak je asi slyšet do našich rukových mikrofonů, atmosféra v hale je skutečně na velmi intenzivního fandu. Teď ale slovenský borec chytil Kneipla Adama za hlavu při pokusu o gilotinu, to už jsme tady dneska viděli několikrát. Ale zatím je úspěšně. Tak a teď uvidíme, jak se Adamovi podaří týhle pozice trošku pracovat. Se snaží přes tu páku na ten krk, roztrhnout zase zřejmě nohy. Když by měl makat na úderech, vlastně práce pro lokty, pro údery. Povolit si soupeře, otevřít gard, přejít do lepší pozice a zakončit to takhle. Tak, teď tam je loket, to bylo vidět. Proletěl krásně. Pěkně. Tady, jelikož borec chytá hodně spodem, tak bych si dával i kladiva na to obličeje, to je prostě. Ano. Ale teď tam prošli, začali tomu Adamovi procházet konečně ty údery, který potřebuje, ale měl by se snažit víc. Je pravda, že zápas je vypsán na 3x5 minut, což je teda dlouhá doba. Ale měl by pracovat v této pozici, protože tohle si zavání tím, že to rozhodčí postaví a přijde o tuhle. Já si stále myslím, že to je výhodná pozice. Rozhodně je to výhodná pozice, ale nikdy to je výhodná pozice, nebo pro spoustu lidí je to výhodná pozice ze spodu, jo, takže můžeš udělat chybu. Je to tak. Spousta frajerů, který vyznávají
BGG, grappling a mají to prostě tohleto najetý. Ale každopádně při nějakým opakování a neefektivních úderech dochází ke zvednutí a začíná se od znova. Tak. Teď si ho Adam nasunul na klec, což pro mě je teda věc, která není úplně správně. Já si myslím, že by se spíš měl snažit ho právě od té klece dostávat. Otočit, aby se nepomáhal pletivem. Super, ale evidentně vůbec nemá chuť dostávat. Mý pozici spíš se pokouší právě o to, o čem se bavil. Ale to znamená dostat někam nohu, případně chytit ruku Adama a ukončit. Tady prostě myslím si, že by Adam měl začít tvrdě soupeře otočit a naklepat ho jak řízek. Tohle byla zlatá rada. No. Teď jsem zase z druhé strany trošku nechápu taktiku slovenského borce. Já teda taky musím se přiznat, že tady by se měl snažit stávat, anebo možná, jestli se nesnaží to svázat tak, aby to rozhodčí postavil, ale to se mu teda extrémně nedaří zatím. Tak teď tam znova prošli. Je to prostě rána za ranou, která se prostě nasčítá a o té pauze ten, až si myslíš, ten adrenalin tě v zápase drží, ale když takhle prostě budeš inkasovat, opačně ty to víš sám, tak prostě to v nástupu do dalšího kola najednou to nejde. Už se vám tam ani nechce. Ale musím říct, že Adam hezky se tam snaží, musí si jenom pohlídat, aby byl na středu těla a aby nepřišel nikam dostane, aby tam nedal šanci pro nějakou tak tady je jasně vidět, konkrétně v tomhle zápase, ten rozdíl mezi těma zápasema na 2 až 3 kola po 3 minutách a 3x5. Ale. Tak a je tam ta páka, a je tam, o který jsme krásně výborně, ještě to urval na sílu. Adam utek. Kdy vrátím se k té myšlence hluboký, kdy prostě ty kluci, ta taktika tam už je zásadní, teda těch 5 minut pro mě uteklo až nějak extrémně rychle, kdy prostě ty borci makají, ale rozkládají si síly, protože prostě těch 3. A pojďme si říct něco k obou zápasníkům, asi málo kdo ví, že slovenský fighter Miroslav Hladký vzal zápas na poslední chvíli za původně zraněného Míru Brože. Tak samozřejmě jemu se sluší taky zatleskat. Chce to kus odvahy vzít fight na poslední chvíli. No a samozřejmě na svém kontě má Miro Hladký taky 4 fighty v amatérech s bilancí 3 vítězné, 1 porážka. Adam Knajbo, tak ten má samozřejmě z karate najeté rychlé kopy, má 3 výhry amatérské v MMA, úspěchy v karate, Evropa 2005, svět 2011, 3. místo. Coach is out! Tak, jdeme do druhého kola, jenom tady k myšlence, Coach is out, kterou nám moderátor akce říkal. Já si myslím, že zápasník by měl být připravený kdykoliv vzít zápas. Měl by být neustále připravený, takže takový ty 3-4 měsíce na přípravu, to jsou věci, které vychází z nějakého boxu, ale já si myslím, že to tak není úplně, to je můj osobní názor, že prostě 14 dní, 3 neděle dopředu by mělo stačit na tu dopilovat tu formu. A jak zmiňoval moderátor, Miroslav Hladký vzal ten zápas na poslední chvíli za zraněného Míru Brože, tím ho chtěl rád pozdravit, protože Míra Brož skutečně prožívá velmi nepříjemný období, kdy se na něj lepí jedno zranění za druhým a zdravotní potíže skutečně velký. Já vím, že je to velký zápasník, je to velký srdcař, který je schopný nastupovat i do zápasu i napůl zlomený, ale ten z jeho zdravotní stav je skutečně vážný, takže mu to skutečně nedovolil, takže mu všichni přejme brzký uzdravení, aby se vrátil, protože to je perfektní člověk, perfektní zápasník. Pardon, to byla taková drobná vložka moje osobní. Tady borci zatím zase se svazují, pokouší se, byl tam pokus o gilotinu, teď je práce na kleci, já se jenom vrátím trošku zase k tomu, co ty jsi říkal. Jsou to profesionál, ale teď tady... Ano, tady teda trefený vrady pro Adam, jo. Adam inkasuje těžký rány. Ty mu nedělaj dobře. On je tam nachytal čistý vrady, takže to je velká změna ve vývoji utkání. Ale promiň, zase jsme tě přerušili, nebo hoši tě přerušili dvojí myšlenku. Dobře, je to prostě profesionální sport a musí k tomu profesionálně přistupovat. Jo, to znamená, že ten okamžik už nemá cenu prostě za každou cenu do toho zápasu jít. Je tam nějaká tržná rána, je tam začíná být hodně krve. Zřejmě je to právě na straně Adama, potom po těch inkasovaných úderech teče to tam z čela, jestli se nepletu. Vypadá to, že tam trochu krev teče.
Teď by měl se pokusit ten takedown a přesně tak, hodit to na zem a odpočinout si. Tak, se daří, to se daří. Tak a odpočinout si trošičku, uklidnit se. A ta krev tam je celkem dost. Taky mám trošičku obavy, teď to uvidíme, jak to vypadá, ale ono, ten borec je rozhicovaný, rozpumpovaný, to přesně srdce tak, to dává spoustu krve teďka, takže ono to může být malinká tržná rána, může to vypadat hrozně. Je to profesionální zápas, už jsou to profesionální pravidla, to znamená, pokud ta tržná rána za pravidlům vyložení nebrání vývoj utkání a to zranění není v oku, do případě by ohrožovalo oko, tak se zápas nechává pokračovat. Jo. Tam ta krev je prostě vidět, že tam krev je teda. A dost. Je tam nějaký větší kat prostě. Tohle musím říct, že moje maminka nerada vidí, tím to jí moc zdravím. Rozhodčí správně nechává pokračovat zápas. Ale kontroluje si to, je vidět, jak si kontroluje to zranění, jestli je to v pořádku. Václav je natolik zkušený, rozhodčí, že to určitě vyhodnotil správně. Ale tady si myslím, že Adam to vaří. Slovenský soupeř vycítil příležitost. Cítí krev opět. Ale myslím, že dobře to teďka Adam svázal. Hezký loket ze spoda, to je oblíbená technika. To jíská dobře. Ale zbytečně chodí do té přestřelky, si myslím. Ano, přesně tak. Že a naslepo to tam pouští. Ale tohle se musí divákům líbit, teda to je pěkný zápas, opět. Musím říct, že teda zápasy jsou tady postaveny velice hezky, do této doby jsme viděli samý krásný, poměrně vyrovnaný zápasy a je vidět ten obrovský pokrok v tom českém MMA, kdy to skutečně, ať amatéři nebo profesionálové, kdy to je už opravdu na evropský úrovni bez diskuzí. Přesně tak, určitě kvalita zápasu vysoká, bez ohledu na to, jestli je amatérsky, profesionální, někdy je to oříšek, jo? Že se ti, že máš hvězdy a zápasy prostě se nepovedou, pak přijedeš na C-čkový gala někam do Horní Dolní a prostě ty zápasy je jeden lepší než druhý. Tam vidíme rozhodčí, jak si od krve hlídají, aby si jim nepostříkal bodování, ale to je taky to MMA. Jo, a paradoxně, nebo pro ty lidi, co se to v sportu tolik nevyznají, ty MMA zápasy nejsou tak tvrdý, jako jsou třeba tajboxerský. Přesně tak, to je, tady může vypadat, že to zranění je nějaký strašný, ale ono to nebude nic hroznýho, ono to bude malá tržná rána, která spraví určitě. Přesně, v boxu nebo v tajboxu, v kickboxu člověk může hulit, to nechá se odpočítat a pokračuje, když to tady prostě dostaneš trefenou ránu a je po zápase. Ano. Takže vlastně opravdu z mýho pohledu, a myslím si, že se v tom pohybuju velmi dlouho, když pak přijdu do šatny a mám mix gali, tak ty boxeři, tak mi jich je normálně líto. Jo, někdy jim je velmi špatně rozumět, co nám chtějí říct. Tady probíhá taková taktická bitva na zemi, oba se snaží natrefovat údery a zranit soupeře, trhnout soupeře, řeknu to špatně, určitě ne záměrně, ale tak, aby došlo k nějaký tržní ráně. Ono to tomu zápasníkovi, který má na sobě to tržní zranění, trošičku sebere sebevědomí, tak. Maličko se vyděsí, takže do sebe má trochu strach. Takže rozhodčí to postavil. Bod dolů. Byl tam tři body, byl tam porušený pravidlo třech bodů, kop na hlavu. Ač to nikdy ani toho soupeře neohrozí, je to jasně zakázaná technika. Přesně tak. Kdy prostě tohle to nemůže ten zápasník udělat, když to škrtne, je to prostě úder na hlavu ze třech bodů. Ano. Já teda musím říct, že mě nepřipadalo, že by to Adam dělal nějak reálně, že to bylo takový podměrný reflex. No rozhodně, ale to se nedá nic dělat, pravidla. A je dobře, že ty pravidla jsou z těchto ohledu přísný, protože základ toho je, aby jsme si hlídali zdraví těch zápasníků a nikdo se nechce dívat na to, že lidi jsou nějak moc poraněný, takže to je pořád. Máme tady Jirku Denisu Procházku, který byl dneska i v ringu se představit, který má... Přátelé, pojďme opět vidět, co má tenhle ten česko-slovenský duel do třetího kola tohohle fajtu. Zatleskejte Mírovi Hladkému. Kde je jedno specifikum a to jsou... A teď Adamovi Knajblovi. Koleno třech bodů, teda pravidlo třech bodů neplatí. To znamená soccer kicky na hlavu na zemi, totální brutalita. Je to brutální. Out. Jinak k úspěchu Jirky Procházky, o kterém se hovořil, myslím, že se to velmi podařilo, že udělal zase
velmi hezký jméno českému MMA a tomuhle sportu ve světě, takže zaplatím, tak. Že takovýhle lidi máme. Ač je to Viktor Pešta, který je zápasník v nejprestižnější soutěži tohohle sportu, anebo teď je to teda Jirka Procházka. A jak jsme se dozvěděli od promentéra Háši, že by to mohl být Emelon, to je úžasný. Taková malá zemička MMA je tady v podstatě furt ještě v plenkách a stejně jsme schopni se měřit s těma nejlepšíma a zápasit naši kluci zápasy v nejlepších ligách světa, to je skvělý. Musíme taky říct, že to není jenom o těch klukách, že oni tady, teda kluci tady, si to kluci chtěli rozdat na závěr. Jo, teď si pěkně, že to není jenom o tom jejich individuálním úspěchu, ale je to obrovský přínos. Přitáhne to noví lidi, noví sponzory, diváky. To strašně kluk tady chytil druhý dech a dám najbo. No, dobře tam je retikulena. Prostě si jde za vítězstvím teď. Teď je to hezký. Teď prostě, ale Žiliňák se s tím nemazlí, tak teď tam trefená brada. No, a tohle to je asi... Ale ne, bojuje, tam je srdíčko, probral, ale to je srdíčko. A to je autopilot, tak. Ale teďka no, teď si myslím, že se jenom, je to, ale Adam nemůže najít tu ideální pozici k tomu, aby soupeře trefil, případně, jo, a myslím si, že teď by se měl pokusit odpoutat toto soupeře a dorazit, přesně tak. Ale teď toho má plný zuby, Adam si jde za finishem loktama. To je skvělé, a tady se něco přihodilo. Že tam byl asi vypadnutý chránič na zuby, tak to Vašek velmi citlivě ochránil zdraví zápasníků. I když tyhle ty pozice už by se přerušovat nemělo, musím říct teda, ale asi to bylo v takové pozici u té klece, že bylo že to hodně nebezpečné. Přesně tak. Ale myslím si, že tady... Opět nám teda promotéři připravili krásný fight, velmi pěkně postavené, i kluci jsou... No, já bych řekl, na velmi podobný. Ej, ale teď pozor, teda, tohle je teda chyba. Ten si na to čekal, já si myslím, že je chyba. Teď teda klobouk dolů před žilinským borcem. A Adam se to zamakal, ale bohužel. Myslím si, že spadl na hlavu při tom pokusu o unik, což ho trošku zhulilo. Ale teda ukončení par excellence za minutu po 12. Teda opravdu slovenský bojec ukázal neskutečný srdce, sportovní a rám. Tohle bys měli vidět všichni diváci. Středu ringu. Viděli, že to je opravdu, je to ty kluci se teď... Dámy a pánové, vítězem tohohle fajtingu míst 84 kilo se stává Roch Modrý, Miroslav Hladký. A nabízet jeden druhý mu možnost tréninku společnej. Opravdu je to sport přátel a gentlemanů, to si myslím já. Tak cenu ještě dopředám. Já nemám co dodat, protože to bylo tak krásné shrnutí. To jsem řekl krásně, děkuju. No, ale tady teda no, tady, ale tady viděl, že ten, že, no, že ale Adam prostě si teď o to přišel, žili nějak slovenský poraz. Tak poprosím ještě, tam pěkně pane Ružička, můžete se vyfotit se slečnama a s fajtrama. Míra Hladkej a Adam tady na něm pracoval pěkně, tady intenzivně. Ano, velmi se ho pěkně zpracovával, tady to je škoda, že to neukončil. Tady jako, kdyby byl jeho trenér, tak mu tohle to trošku vyčtu, že tady to mělo přijít, to ukončení určitě. A tohle teda bylo nádherný. No jo, jo, jasně, tam tak, díky. Díky. Že Adam tam spadl hodně na hlavu, přitom, ale tam prostě to bylo hop nebo trop a on se po ten úvík pokusil. To znamená, že si vůbec neměl šanci studovat. Dá se říct protivníka, věděl jste se až včera na váze. Věděl jsi, že bude lepší jít s ním na zem? Přece on je jenom delší, to znamená, že musíš jít k němu přes ránu. Ano, je vysoký na tu 8-4. Nerad boxem s vysokými. Tak taktika byla za ten týden na zem a být. Na zem a tam ho uškrtit. Viděl jsem od kouče, moc ti neradili, protože i když máš tady kat na obočím, dostával si docela slušně, tak trenér tam akorát říkal, Miro, nic. A to asi nebylo moc jakoby dobrá taktika, nebo to je schválně? To je schválně, aby ho vyhecoval, a on může taky. Oklamet nepřijde. Dámy a pánové, vítězem tohohle fajtu, Miroslav Hladký. Dámy a pánové, Roch Modrý, Petr Hrlica. No a
rohu červeném Vít Vávra trénuje pod hlavičkou MMA Poděbrady a Penta Gym Praha. 26 let, 70,7 kg na váze, 179 cm. Co se týká profesionální fighterské bilance, 7 vítězství, 1 porážka. Trenéři Lukáš Blažek, Tomáš Čerich, Dan Barták. Dámy a pánové, roh červený Vít Vávra! Jednu drobnost a poznámku k Vítovi. Vítek má jednu jedinou prohru, a to tady z domácího utkání před 2 lety proti šampionovi GCF Štrbákovi, kde ve vyrovnaném zápase ho Štrbák vybodoval. Proto je z toho i taková trošku nervózní atmosféra, ale dle mýho názoru to Štrbák vyhrál zaslouženě. Ale bez ohledu na to, prostě s ním ten Vítek udělal naprosto vyrovnaný zápas a jeho profesionální bilance 7-1 je rozhodně perfektní, vypovídající. Ano, přesně tak, je to perfektní. A já se budu těšit na tenhle zápas a pojďme se do něj vžít spolu a jdeme na to, diváci. Očekával naprosto stejnou taktiku, to znamená zahnat soupeře někam a použít to, co mě Vítek nejlíp. Krásně trefil přední, viděli jsme. A už ho má chycený Vítek. A to se pomohl hodně. To jsem říkal a teď jenom bude pozor na tu hlavu, ale je to dobrý. Vyndáme hlavu. Je tam Borec Zimoso se dobře chytil do gilotiny, ale je to pořád přes jednu nohu jenom, takže nemůže Urlata vidět, že už tam není ten záběr, ta páka na ten krk. To pohledu nedokážu dostat, ale podle toho i pozice těla, myslím, že tak už je to rozpojený. A Vítek si potřebuje přejít tu nohu, aby si chvilku počkal, on se, jeho soupeř se trošku vyčerpal fyzicky, silově. A vidět, jak zvyk tu nohu pravou, další pozice na levou, a už je plným gardu. Pracuje, tohle je Vítěva parketa teď na té zemi, on je opravdu silnej, šikovnej, technicky vybavený. Myslím, to je stabilní. Jako výborně zapojil lopty, to je práce. Dávám tomu minutu. Teď tyhle ty pozice. To je hodně těžká pozice pro Borce z Ostravy. Pro Petra. A tam jsou lopty, první lopty. To se, a to ty teda musím říct, že Petrovi nechutná. I ty mu vyloženě nedělají dobře a já myslím, že se blížíme do finále. Tady to je, ale to je dominance. Ale pořád zkouší ještě bojovat. A hlavně u klece. To je perfektní a myslím, že Vítěz jde za svým dalším vítězstvím absolutně jasně. Rozhodčí to ještě chvilinku nechává, ale je to profesionální zápas, ale teď už je jasná převaha. Ale pořád aktivní obrana, ale teď konec. Perfektní zápas. Výborně. Vítěz dostal toho, co jsme všichni čekali a nedal soupeřovi v podstatě vůbec žádnou šanci. To bylo od začátku do konce udělané 100%. Myslím, že Vítek je rozhodně, když tohle to se nedá takhle posoudit, protože poprosím cenu do OKTAGONu, aby přišel předat za společnost Lešení Kaše, velmi kvalitní soupeř, bohužel se zranil a to se nedá nic dělat. A škoda toho zápasu, že neproběh tak, jak měl, protože Vítek prostě si myslím, že i tak by vyhrál a předvedl by delší zápas, ale klobouk dolů před Petrem, který to vzal na poslední chvíli a snažil se prostě utíct a pokračovat, ale prostě to nešlo. Vítěz si to podržel perfektně. Dámy a pánové, vítězem v tomhle fajtu se v prvním kole stává roh červený Vít Vávra! Skutečně, a já to dokončím, Vítěz si od začátku šel po tom vítězství a odvedl to, co jsme všichni očekávali, bylo to super a my budeme v Pentě taky trochu slavit. Tak je co, já říkám znova, Vítek je sympaťák a hlavně kvalitní borec a bez ohledu na ten rychlej průběh zápasu, prostě jo. Ty jsi vzal zápas na poslední chvíli, je to pro fightera těžké nebo pro fightera jako ty, jestli to je těžké nebo naopak, je ti to jedno, s kým zápasíš? Těžké to je, jelikož člověk nemá čas na přípravu a
Ty jsi taky mistr České republiky v grapplingu, to znamená, že taktika byla jasná, dostat soupeře na zem a tam nějaký škrcení? Ne, chtěl jsem zbít se soupeřem v postoji, což se bohužel nepovedlo. Tak příště, nevadí, děkujem, dámy a pánové, potlesk. Vůbec neslyšel, mě asi vypadl mikrofon, tak to jednou prosím pánu. No a máme tady vítěze, Vítek Vávra. Víťo, o tobě je známý, že ty jsi strašný pohodář, flegmatik. Včera jako jediný vlastně, nebo co jsem i viděl, jsi přišel na vážení v košili, v kalohotech, v botech. A už to vypadalo tak, že jsi přišel od nějaký maturitní zkoušky a teď jsi to tady vystřihl úplně neskutečně. Je to tvůj styl? Protože většina fighterů vždycky trička s reklamama, trenýrky. Tak furt do nás učí, aby jsme sport pozvedli, aby jako jsme ukázali divákům, že nejsme jenom takový řezníci, tak jsem přišel v košili. Opět to byl samozřejmě zápas na poslední chvíli. Neměl jsi možnost studovat soupeře. Jaký byl od kouče game plan? Hele, já jsem věděl, že soupeř mě taky nemůže studovat a že vlastně měl den na přípravu, takže musím natrénovat daleko víc než on. Tak jsem doufal, že ho porazím jak postojí, tak na zemi. Neměl jsem game plan. Chtěl jsem prostě vyhrát první kole, to se povedlo naštěstí. Dámy a pánové, gratulace! Vítěz Vít Vávra! Zápas večera, česko-maďarský zápas, poprosím o potles! MMA fight, minus 93 kilo, 3x5 minut. Dámy a pánové, v rohu modrém se vám představí maďarský frajer Čába Ho! Protože přichází do rohu červeného Miloš Meloun posledního fajtu dnešního večera. Čába Holz trénuje pod hlavičkou East Warriors. Je mu 19 let. Na váze 92,6 kg, 196 cm. Nastupuje ke svému 11. zápasu. 10 předchozích vyhrál. Z toho 3 KO. Trenérem je Karol Ikis a Zolc Niedermayer. Dámy a pánové, roh modrý! Čába Šmelou Petrášek trénuje pod hlavičkou MMA Poděbrady. 22 let, 93 kg, 188 cm. Profesionální fighterská bilance, 7 vítězství, 1 porážka. Trenéři Lukáš Blažek a Tomáš Čery. Dámy a pánové, roh červený, Miloš představovačka je za náma, prostě jste proti sobě, tak užijeme si poslední zápas. Protect yourself all time, follow my instruction, fight fair, fight well, okay? If you will, now is the time for touch gloves. Good luck.
Dámy a pánové, rychlým tohohle zápasu je Jan Hancák, Voborník. Pojďme do prvního kola. Takže diváci, pojďme na to a držme palce domácímu Miláčkovi. Čába. Čába je karaťák. To jsou stereotypy. Bacha na jeho přímý údery, tam prostě může být opravdu problém. A na kolena, koukám, že tam byl připravený. Vidíme v klidu, ale Miloš výborně zlepšil ten stand-up, to myslím, že... Jo, už tam není ten strach. Takový ten pomalejší pohyb, už je vidět, že má oko prostě. A hlavně sílu v těch úderech, to jsou prostě rány už. A přesně tak není kam se hnát. Za každou cenu se snažit ukončit zápas za... Ej, teď vrátil chránič. Ale... Dobře, rozhodčí tam hned byl. Ale musím říct, že tohle muselo být teda pro maďarského borce hodně nepříjemný, to byla rána. Ale nějak to... Jako to nepoznamenal klobouk dolů před Nalounem, že se nehnal dál, že sportovně ustoupil a nechal borce nadechnout, ale připravám na Maďar trošku zaskočený, tady taky, určitě se nedivím teda rozhodně. Budou to po takovýhle ráně. A znovu, tady necesta nepovede přes Nalounem. Tak cený krk teda trošku, ale myslím si, že nebude rozhodně. Asi. Tak, teď tam prostě čelka. Lokťak, jak vyšitej ze žurnálu. Krásný. A vypadá, že si tam jde proti Murmanovům. A nebo si dělá jenom prostor, no, aby já si přesně prostor, tak pokus tak, jako o techniku, aby se uvolnil krk a znovu lokeť. A krásně. Čistá vrata. Nesilný útok. Zkusíme bábu pod kořenem. A je tam. Ano, naše oblíbená technika. To je krásný. To jsou bomby teda. Tohle s maďarským soupeřem nevidím dobře. Ale a ještě zabojoval. Brz bojuje. Teda ty loty jsou brutální, jsou přímo na vícnici teda. Ovšem tam hodně krve. Teď tady Melon, to je jeho dominanta, prostě ta síla a to těžiště. Není vůbec prostor dostat nohy, jenom zoufalé držet. Je to začátek zápasu, kde ještě opravdu tak tam znova. A teď už to vidím, nevidím dobře. Asi bude, má ještě bojuje Maďar, teda klobouk dolů. To jsou fatální údery tohleto, a pořád prostě ten tlak. Ej, a na nos, prostě to je brutální. Ty krásný, ty krásný, furt pracuje. Melon si ten zápas je ve varu. Užívá. Teď už opravdu... Bude technika. To se mi líbí, že opravdu se nedělá to, že opravdu se snaží i klidně subnout toho soupeře. No, teď to Maďar, ale už... Myslím si, že Maďar je hodně otřesené. Jo, tam byla breda loktem. To je pěkný. Lehce prstě do obliče, aby to otrávil a uvolnil si místo. Ale každý ten úder je prostě, to je vidět, jak každý ten úder má obrovskou sílu. A razanci, stále. Kránče na zuby znova, jsou pryč. Teď mám takový pocit. Výborně rozhodčí. I když si myslím, že Maďaro, to je trošku vypliv. No, vypliv je určitě, protože to ale rozhodčí perfektně zakročil. To je už... Dostal varování, ale Maďar. No. Jasný. Co toho rozhodčí všimnou. Ještě jednou se bude opakovat a bude pryč. Tak uvidíme s touhletou... Zrně to, ale tam je Melon silnej, tam je Melon silnej. Je... Znova... Ale teda klobouk dolů před Maďarem, co vydrží a stále bojuje. To se snaží, je to super. Tady si jasně ukazuje ta profesionalita toho Melona, toho Meloše, že... Prostě maká a pořád útočí, prostě důležitý, nenechat toho soupeře vydechnout, takhle se dostane. Krásný loket na tělo teď byl perfektní, to je opravdu komplexní, profesionální výkon a doufejme, že to je letenka teda do Ameriky. Teď je vidět, že přesně ví, co dělá, protože chce ty nohy dostat nahoru, aby mu je rychle přešel. Ví, že ho ta technika od toho Maďara neohrozí, že není silný kort, teď je otřesený hodně ten Maďar.
bylo trošku se tam malým předkládně, aby neprošel nějaký... Přesně tak, je to pořád, může tam proběhnout nějaký... Nebo přesně zbytečný aptik, který může ublížit. Ten vypíná, doslova. Vypíne, může vypnout. A tam se... Zahotový Žazáre, který to takhle dostal z prajdu. A znovu tam je ten loket na té hlavě. To jsou super, jsou to krátký lokty, žádný nic složitě nepřehovaný, ale jsou tvrdý a nikdy. Ano, teď byla stále. Tak a je čas. První kolo za náma. A já jsem zvědavý, jestli Maďar na to bude. Já mám ten samý názor, ale pořád tu se být takovým. Teď to víme, jak na začátku zápasu říště. No, to byla ale krásná. Musím teda soudit, tak můžeme si říct ještě něco před druhým kolem fighterů. Jak psychicky, tak tvrdou, fighter má jednu fyzicky, protože to, co tam inkasoval, tady to vidíme, to je brutální. Danielem Brošem, Submission v prvním kole za 55 sekund. No a co se týká Miloše, Czech Submission Grappling, čampion 2012-2013. Na GC v 31. květnu 2015 porazil, vyhrál na Kyboru hned v prvním kole po minutě a půl. Na posledním GC v Podvinném Mlýně vyhrál proti Marcinovi taky v prvním kole na technické KO. Dámy a pánové, koučí sout, druhé kolo, pojďme pozbudit fightery! Diváci, máme se na co těšit, druhý kolo, pokud pro... Maďar pokračuje. Maďar pokračuje, je to srdce, je to zápasem válečný. Je to rváč, je to dobrý. Je super. A zase, musíme říct, je to MMA, je to karaťák. Melon musí být prostě opatrný. Neustále, stačí drobná nepozornost a může to změnit takhle příznivý vývoj zápasu, ale já věřím, že Melon se to pohlídá. Ale vidět, že Maďar už je zpomalený. Vzhledem, to vůbec se nedivím, potom se inkasoval pro někole, ale i Melon už si nežene do žádných dynamických, rychlých výměn. A ono taky okysličit to svalnatý tělo není žádná sranda. Přesně tak, ale to je, prostě každý jsme nějaký, každý máme jinak tu fyzickou konstituci. Tak říkal, tady někdy to prostě mate, ten člověk vypadá... A vypadá, to... že je vyřízený a pak má prostě... Má tam to druhý, přesně, na tom toho autopilota, který mu ještě pomůže. Ale tady Melon si krásně vzal takedown, šel pro to soupeře, neriskoval nic, šel s ním na zem, protože ví, že to je vysoký karaťák, super. Ale myslím si, že by to měl se pokusit teďka ukončit, že už... Přesně tak, měl... neměl by riskovat nějakou zbytečnosti. Má tam Kimura, je tam Kimura. Neskutečný, ale co ten Maďar... Tak teď teda si nenormál, jestli na to koukat. Já to nechci vidět. Já si myslím, že je ruka je snad vykloubená, už to není možný, tohle ta pozice, to jsem neviděl nikdy. Já ji nechci vidět. Ajajajajajajajaj. Ale já si myslím, že je ta ruka zlomená, to není možný. No je, to není možný. Jako viděl jsem hodně věcí, ale tohle to jsem ještě neviděl. To je neuvěřitelné. Tak teda jsem, takovýhle únik. Ale tohle jsem v životě neviděl ještě. Teda, teď nemám co bych řekl k tomuhle, ale měl jsem za, normálně jsem se otáčel. Co mě napadá je, že ta ruka je umělá, nebo já tomu prostě nerozumím. A na rovinu úplně lituju ringovýho rozhodčího Honzu Oborníka a klobouk dolů, protože někdy tě to fakt jako hodí do toho ten zápas ukončit. Protože nevěřil bych tomu, že ta ruka je zdravá. A myslím si, že se šokuje Melon. A teď těžce oddychuje, potom na tom, protože se snažil ukončit naprosto logicky. A tohle to teda jako naprosto neuvěřitelný. On má najetou tu Kimuru, já myslím, že to je jeho oblíbená pozornost. Já si myslím, že kohokoliv kdykoliv chytil. A koukněte na Maďara. Začíná pozor a otáčí se do trianglu. A je to konec zápasu. A to je špatné. A tohle je to neuvěřitelná věc. Tak teda zůstávám totálně v šoku. Dámy a pánové, poprosím, aby cenu do oktagonu přišel předat Jiří Běžná Procházka. Příčinou toho, co se stalo, je ta nepodařená technika, kdy Melon se naprosto vyčerpal na ukončení. Nedivím se mu, ale se chyba nebyla, potom, protože... Ano, on ale po tom ukončení musel jít, protože prostě měl tu cenou Kimuru a musel to zkusit. A pro mě je to teda věc nepochopitelná. A já, ač to vidím jenom tady na monitoru, tak se snad koukne ještě jednou na záznam. Možná teď budeme mít štěstí diváci a uvidíme se sami ještě jednou, protože to bylo něco neskutečného. Musím říct, že hala je totálně v šoku, stejně jako my, protože tohle to nikdo nečekal, kort po tomhle vývoji, to, kde to, se, kde to, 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 to prostě, to není normální.
hlavní prostě totální... Je ten otec zlomenej, to není prostě možný. Já se budu muset zeptat doma nějakého lékaře, jestli je tohle vůbec tady, jako... Tady možný. Tohle to už bylo... Oklepání je evidentní, to bylo naše jmenované Petráška. Dámy a pánové, ještě jednou zatleskejte oba fighterům, poprosím do středu ringu. Ale to je... Vítěze, tohle zápase. To je to smutný. Tohle je teda ale opravdu bohužel škoda. Se stala ta nejhorší možná varianta, kterou já už jsem tady zmiňoval, a to je to, že pokud vítězem v tomhle revicovém zápase, dámy a pánové, bohužel stopka podle hledního názoru jakéhokoliv jednání. Ruch modrý, žába, bol! Vážení televizní diváci, loučíme se s vámi z nezaplněné haly Poděbrad, GC 33 je minulostí, bohužel pro domácí hořkým koncem, porážce, bohužel prohraném zápase Miláčka Zelouna, Petráčka. Loučí se s vámi Pavel Touš. A od mikrofonu se s vámi loučí Jirka Mamut Paluska. Děkuji za vaše sledování a budu se těšit na další takhle povedený akci. Naschledanou. Hezký večer.